Rozpouštíte Meses. Proč? Nesehráli podle vás dostatečně důležitou roli? Není to problém Mesesu, ale je to vůbec změna struktury poradních sborů, které navrhla paní náměstkyně Vašáková. Určitě vám řekne více podrobností ona. Co bude třeba s Petrem Smejkalem, který je členem Rady vlády a dalších pracovních skupin ministerstva zdravotnictví? Skončí i tam? Je to také na paní náměstkyni, která vám řekne podrobnosti. A ještě bych se chtěl prosím zeptat k té reorganizaci na ministerstvu. Bude nějakého většího rázu, co třeba s náměstkem Havrdou, po případě s koordinátorkou očkování? Tam zatím jsme neplánovali žádné změny. Takže tohle je zatím jediná změna personálního charakteru zatím na ministerstvu zdravotnictví? Nejedná se o personální změny, jedná se o přestrukturování všech poradních skupin, které jsou vedeny na ministerstvu. Já nejsem hygienička, to je špatná interpretace. Paní náměstkyně udělala nový návrh, co se týče poradních orgánů, takže můžeme rovnou asi představit paní náměstkyně. Tak já představím, ano. Ne, já nejsem nový. Ne, není nový, to bylo jenom takový žertík. Novou strukturu poradních orgánů navrhla paní náměstkyně profesorka Vašáková. Určitě vám k tomu řekne více podrobností. No, tak vezmeme paní náměstkyně. Tak můžeme? Tak paní náměstkyně. Když tak jestli... Trošku blíž. Tak na vás možná stejná otázka. Z jakého důvodu tedy skupina MESE skončí? Je to samozřejmě přirozený a žádoucí vývoj, protože ministerstvo povolalo MESES situaci, kdy nemělo struktury poradních orgánů, které by dokázalo vlastně účinně a zodpovědně radit v některých otázkách týkajících se protiepidemických opatření na základě vlastně vyhodnocení situace, které poskytoval ÚZIS a na základě znalostí z oblasti teda mikrobiologie, epidemiologie, imunologie. My jsme na ministerstvu zdravotnictví vlastně přetvořili klinickou skupinu, laboratorní skupinu a epidemiologickou skupinu a sloučili do jedné klinické nebo kombinované skupiny COVID, která v sobě obsahuje veškeré odborníky od epidemiologů, infekcionistů, internistů, plicařů, imunologů po plátce Státní zdravotní ústav, zástupce ministerstva, kteří jsou odpovědní za řízení epidemie COVID, tak, abychom vlastně dělali přímo na půdě ministerstva doporučení pro rozhodnutí pana ministra o změně a paní hlavní hygieničky o změně protiepidemických opatření. Čili ta skupina vznikla přirozeným splynutím poradních orgánů ministerstva zdravotnictví přímo postavených na zaměstnancích ministerstva zdravotnictví a úzkých spolupracovníků. Skupině MESES jsme poděkovali a děkujeme tímto vlastně za dosavadní pomoc a postavili jsme si tedy v tomto na vlastní nohy a budeme dále samozřejmě velmi efektivně pracovat nejen proti COVID. Byla bych moc ráda, kdyby tato integrovaná klinická skupina potom pomáhala i třeba v situaci jiných biologických rizik nebo obecně jiných situací ohrožující českou populaci. Můžete nám teda prosím říct, kdo je součástí té skupiny, kteří odborníci, o které odborníky se tedy budete opírat? Chcete slyšet konkrétní jméno? A kolik je lidí v té skupině a pak nějaké zástupce, prosím? Budou představeni, ona je ta skupina právě poměrně veliká. My jsme nebyli v tom minimalisté, takže proto, abychom měli skutečně reprezentativní zastoupení, tak tam máme 3 epidemiology, 3 infektology, 2 plicní lékaře, máme tam intenzivistu, máme tam zástupce pojišťoven, máme tam imunologa, ten je i v mé osobě, protože já jsem imunolog a plicní lékař také. A v podstatě je tam i hlavní hygienička, takže máme kompletní složení pro to, abychom mohli vlastně dobře se rozhodovat a znášet doporučení, na základě kterých lze měnit protiepidemická opatření. Možná ještě napadá, jestli to nezaznělo, ta skupina MESES to tady nějak neplnila, nebo... To vůbec není, to vůbec se tak nedá říct. Je to spíš jako zefektivnění práce, protože samozřejmě
ministerstvo zdravotnictví by mělo být kompetentní k tomu, aby hodnotilo epidemiologickou situaci, aby vyhodnocovalo zdravotní rizika. Od toho tady konec konců ministerstvo zdravotnictví je, takže jenom my jsme se plně ujali té role, která prostě se od nás očekává. Kdybychom to měli shrnout, teď tady ty skupiny se všechny sloučí pod tu vaši. MESES byla externí skupinou, skupiny klinická, laboratorní a epidemiologická v podstatě byly dílem z interních zaměstnanců ministerstva zdravotnictví a dílem z externistů byla založena tedy pro COVID. V současné době funguje v podstatě pro COVID, ale jak říkám, do budoucna bych byla ráda, aby tato sloučená skupina pracovala i v případě jiných rizik, aby já chci, aby prostě ministerstvo mělo takové pracovní skupiny, které jsou na jí půdě a nesou určitou kontinuitu i pro další práci.